Takže zdravím lidičky, jsme tady. Že hurá na to. Nervo. Stonebreak, děkuju ti za follow a vítej. Co myslíš ten mikrofon? Je to OK? Je to dobře slyšet? Byly to furt stejná. Tak já nevím. To je hrozný. Jako je to slyšet docela dobře. Jo, takže jakoby slyšet dobře, ale ta kvalita je prostě na první. To budu se ještě nějak vypilovat, no, já vůbec. To v tom nevyznám, to budu potřeba asi někoho, kdo mi tam bude furt říkat. Já tady to musíš udělat tamto. Ale aspoň jsem si tam dala nějakou hudbu do toho. Pozadí, ať tam není jenom obrázek. Tak maličko jsem udělala. Takhle, já když jsem hrávala Apex Legends, tak jsem tam měla písničky v pozadí, jo. Při té hře, jakoby, že jo, lidi jako si se tam chodili jako jamovat. Ahoj knedlíčku. Zdravím, a jak se má? Se nedočkal. To bylo taky blbosti. Každopádně teda s tou briku ještě na tom zapracuju, no, na tom mikrofonu. Říkám, já mám špatný sluch, prostě já jsem si jakoby to nahrávala a říkám, to je docela v pohodě. Já jsem si tu jamoval v tichučku, akorát máš on. Vidíš, to jsem zapomněla a dneska jsem to zrovna řešila teďko. Dneska jsem to zrovna řešila s Crazy Countem, který mi to psal a říkám, jak jako, že tam mám follower chat. No. Že já jsem jakoby naposled byla v tom nastavení, dejme tomu, když jsem začínala, jakoby, tak asi jak jsem si dávala emote, tak jsem tam něco nastavovala, jenomže samozřejmě, jak vidíš, jak jsem musela pomoct s tím mikrofonem a stejně to mám špatně, protože to prostě neumím. Tak asi tak, no. Takže prostě já jsem úplně pitomá, říká, tam nastavila určitě něco, co tam být nemám, takže já hned jdu na to, aby to zvolím. Protože jakoby samozřejmě tam nechci mít chat jenom pro lidi, aby museli ten follow dát. Sama jsem na to vždycky nadávala a mám to tam, ty vado, no to by mě kleplo. Teda jsem to zapomněla zmínit, jinak to mělo být. Ahoj Domťo. Děkuju. Jenom to musím v tom nastavení zase najít. Strana proti odpojení. Povolit klipy, obsah pro dospělé. To je to samé, jako jsem chtěla vypnout reklamu. Automaticky hostovat. Ty drops. OK, tak to nevím, čo. Hostovací nástroje. Juď. Přehleda. Chat o zubě. Zubený. Vypnout to straně tohle. To bylo čo? Jaký lagy mikrofonu? Jakože se mi laguje mikrofon. Takhle, je teďko ten chat v pohodě? Nebo tam je furt? Ne, teď to mám. Jo, vypnul režim, dobrý, dobrý. Stream mi jde v pohodě, ale sekáš se mi. Aha. A jo. Koukám, že jsem mluvila, a najednou to jakoby nic, a teďko to zase mluví.
Pro, co mám dělat, aby to fungovalo normálně? Panika. Teďko robe panika, že se to jako seká ten zvuk, tak já jako by fakt nevím vůbec, co s tím mám udělat. Ne, jenom když seš dál od mikrofonu, tak prostě kvůli šumové bráně se ti vypíná úplně mikrofon, takže stačí sedět a mluvit do mikrofonu. Jo, takhle, no já jsem jí tam právě dala, já jsem tam měla jenom ten pop filtr přímo na mikrofonu nasazený a neměla jsem tam právě, jak říkáš, asi tu bránu, no, jakoby, to jsem tam neměla. Takže teď, když mluvím do toho mikrofonu, tak je to úplně v pohodě, jo. Protože já většinou budu mluvit spíš do mikrofonu, jo, akorát, že teď jsem byla dlouho otočená, protože jsem tam nastavovala, že jo, u toho chatu něco, takže jsem byla otočená hlavně hodně na ten chat a nemluvila jsem do mikrofonu, ale tak jakoby si na to dám pozor, abych mluvila do něj. To mod, dobrý. To je to pohodička, spíš pohodička, ne? Padá ti net k nedlíčku, jo? Sedm, čo? To ještě někdo jako není online. Já se přidám, ale mám hlad. No tak se běž nejdřív napopat a pak se přidáš. To bude lepší, ne? Tak já se změním lékárnu. Okay. Vezmeme si žlutou a hodíme si tam nějaký prostě věcí. Proutko a drož. Dobrý je to. Změníme si oblečení. Máme se převlíkat furt. Spark říkal, že za hodinku a půl zhruba půjde, jo. Teď už to bude jakoby kratší doba od té doby, co to říkal, ale jde, neboj se. Držíme mu místečko. Dá se říct, že už jsme full vlastně, že jo. Že přijde Domča, takže už jsme full. Jenom pozvu ještě Crazy Counta. A budeme to mít. Jak to, že mám na streamu zase neplatnou pozvánku? Na Discord. Ne. Pozvat lidi. Upravit zvací odkaz. Vyprší za nikdy. Vygenerovat nový odkaz. Už jsem minule tam dával, ale jako nedávno zase nejde ten odkaz a přitom fungoval jakou dobu. Ahoj Soníček, Paníček. Hele, zatím ti nemůžu říct, jak to jde, protože jsme ještě ani nezačali. Teď mě dá pan hned párky. No to ti dá ban až u sebe, u mě asi ne, že jo? Ale až bude u sebe, tak ho dostaneš, no. Počítej s tím. ne, třeba bude hodný na tebe. Takže upravit. Ahoj. Joky. Já tam teda změním ten odkaz, já jsem ho tam měnila nedávno a zase je neplatný, takže já nevím, a přitom si ho dávám, jako by byl neomezený. Kopíruješ, tak tam je jak nějaký nastavení, aby zůstal permanentně stejný. Ano. Protože má nějakou určitou platnost, když ho jakoby vygeneruješ. To jsem udělala. Já nevím. No jako trošku máš lepší ten mikrofon, když mluvíš fakt do něj, ale bez tak tam máš ještě pár nějakých věcí, co mu schazují kvalitu, no nic, have fun, u DBD, jdu na jídlo a my summer car s restem. Čauky, mělky, prátile. Jasný, a děkuju ti moc, Stonebricku. Jako aspoň třeba se, i kdyby jenom maličko ta kvalita zlepšila, já pak na tom zkusím nějak zapracovat a zkusím to nějak poupravit, ale víš, jak já jsem na tady to úplně jelito, takže pak potřeba nějakou asistenci asi od někoho. Já, my už jdeme do hry. Jdeme do hry. No, dobrý, jenom do lobíčka. To ještě jako dobrý. Já ti ještě hodím role.
Role, Dead by Daylight. Role. Stream už se hodil, paráda. Teďko nevím, co mám momentálně fakt klikat dřív. Každopádně ten vodka jsem tam dala teda novej. Jo jo jo, dva jiteríni. Zkus se mrknout na tento záznam versus včerejší a uvidíš ten bomba rozdíl. Čiže to mrkněte to a řekněte, jestli je to lepší, nebuďte líní. Jo, přesně tak, čete. Přesně jak píše Stonebrick, okamžitě do toho. Já mám vždycky jsou slyšet rolničky, viď? Ano, a když běhá. Šetříš na moda knedlíčku, jo. Já si přisunu ten mikrofon ještě blíž, abych fakt mluvila do něj během toho hraní. A taky si teda pustím schválně včerejší záznam a dnešní a uvidíme, no. Jako mě ten rozdíl tam trošku jako určitě je znát, jo? I na Discordu mi říkal Domča. Já šetřím na perky. Domčo, já budu na tebe zlá, já ti řeknu, běž do prdele. Protože ty mi tam budeš zase dávat ty mé self-care a urban a self-care a urban. Ti zabiju, já tu možnost dám pryč normálně. On mě totiž jakoby Domča nemá rád a on tam furt dává self-care, protože ví, že to nesnáším. Dám strandu, prosím tebe. Kamonka už se nemůže dělat ani srandu, aniž by někoho vydeptala. Ale tak jako víš, jak ty mě tím mučí. Jsem rád self-care. Protože self-care je prostě srad. A co ještě budu mučit víc já? No, jelikož nemáš nalurkováno u mě dostatek bodů, tak jen tak ty perky tam házet nebudeš. No jsem za půlkou. To nevadí, ale tak mám ještě chvíli čas, jako být v klíčku. Já to ještě udělám trošku jinak. Nervy a rage budou, no to určitě. Domča je nejvhodnější na tebe. Nejhodnější, ne, jsi se upsal. Já to šetřím na killera, víš totiž. Na co si šetříš? Na killera? Ale toho killera můžeš dát ve chvíli, kdy hrajou killery, jakoby jinak, jakoby, když budu hrát, že jo, v primadu, tak asi těžko je opustím, že budu hrát killera, že jo. Ale jinak jako jo. Ti tam dám Nursku, abys neřekla. Jo, to se mi povedlo minule vyslagovat všechny čtyři. Bez toho, aniž bych měla ten slagovací build, ale oni byli trotlové. Jinak je to... Freddy! Jsem triky to Freddy. Proč jdeš po mně? Proč nejdeš po ní? Poště. Já? Ticho. Má Nursko link. Jo jo. Já to nestihla, jsem píča. Já to nestihla. Ale má Nursko, protože se najednou otočil. Škoda. Už si tě nevšim. Vod vůbec neslyšel asi ty kroky, že? To budou, ne? Tak a healenzí. Já to můžu říct hned, nervy a rage. Ahoj Gil, a ano, máš pravdu. Taky věřím tomu, že to bude spíš nervy a rage, ale třeba budeme mile překvapeni. Ačkoliv co jsem viděla dneska, tak pár hodin, co jsem sledovala hrát vás, tak jsem si říkala, no jako, to nevím, nevím, no, jestli budu mít nervy na něco takového. Vy jste tam dostávali strašnou bídu, to bylo takový hnusný od těch killerů, jak prostě tunel camp, ty vadoty jeli, to bylo hnusný. Třeba jsme kapku naivní. No já jsem určitě naivní, když si doufám, že to bude pohoda a chill. Nenadávej si takhle. Ale knedlíčku já si ráda nadávám, já si to zasloužím občas. Si vynadat. Proto je to vždycky podělám, úplně nesmyslně. Já to totiž strašně... Jak to říct? Takhle. Strašně panika u her. Jo, já prostě chytím paniku a nevím, co dělám. Jo, ty jsi nám chtěl udělat budíček. Že jo? No, jasně. Přesně kvůli tomu to bouchlo, že ano. Aby jsme se jako zbudili, jasný, chápu, chápu.
A přitom to jenom netrefil, ale to bylo určitě kvůli budíčku. No i když taky se mi stalo, že jsem to opravdu udělala na schvál. No, fejkoval. Já jsem tam z té furt jela dál, nezájem. A, kostíci. A. Teď jsem se taky chtěla vzbudit samozřejmě. Nekoukala jsem vůbec na chat. Vypadá to, že má palety. To máš slyšet tvojí mamku, jak si nadává, když se jí něco nedaří. Hele, moje byla to samý, když třeba pekla a ten štrůdl jí třeba praskl. Ty vole, to musím vyhodit, teď na to se nedá koukat. Jo, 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 utíkej. Ale zasloužím knedlíčku občas, jo? Občas ano. Kostíci. Jakože šel, ale jakože už ne. Protože to samozřejmě přednostně chtěl nakopat. Takže jdu zpátky. Samozřejmě zpátky. Ahojky Wolfiku, ahoj Brombo, jak se máme? Už jste dohráli, jo? On to já nenakopal? Já mám tam, že nemám ty palety. Masle, snéry teda, ne sléry, snéry. Yes. Tak já moji tady zničím, žádná kaluž tady v paletě nebude. Já ty kaluže nehraju, snéry vůbec. Já jsem to nikdy nehrála, já hraju jenom palety, protože mi to prostě baví, to je taková sranda. Mikrák, hype? Je to znát Wolfiku, jo? Fakt je takhle znát ten rozdíl, jakože přijdeš a hned víš, že je prostě mikrák jako jiný, nebo jinak udělaný. Jak svině. Nice. A to je všechno díky Stonebrickovi, jo. Já nevím, jestli ho zdáte, ale musím ho pochválit, jako nebejte jeho, tak ten mikrofon nedopadne, jak dopad. Jako já mám teď momentálně ve Streamlabsu 4 filtry, jo, na mikrofonu. Naházený díky němu. Vždycky, když jí slyším nadávat, tak vím, že mám udělat chillem zad a jít, jinak to schytám taky. Jo, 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 to znám občas lidi, když se nervujou. Počkej, ty krvácíš. Ale ty krvácíš. No. No jo, jo. Bacha. Ne, ale nebo za sebou necháváš krvavý stopy. Nemá nějak toto, že máš jakoby, že je necháváš, i když se vyléčíš? Jinak já tu bednu za tebe dootevřu. Ale on prošel okolo mě a nezájem. Já ani nebyl hitnutý, takže pochybuju. Zelená baterka tam, jak si otvíral tu bednu, jo? Jenom kdyby si ji chtěl. Já ji nechci, že jo? Odmáty kaluže. Ale já nenechám on stopy za sebou. Ale to temíček. Kostičky dolů. No ale jako jo, má ty kaluže, já jsem mu taky zničila snare. Jo, hemoráž, Edon. Ok, ok, tak takhle no. Já si říkám právě, že nechává krvavý stopy za sebou. Jestli to není bug, jako já jsem měla včera buglý to healování, jestli si pamatujete z večera. Že mě prostě, já jsem utíkala, ale dělala jsem tu animaci healuju, jo? Takže. Jinak děláme gen. Nechceš? Běž. Utíkej. No to byl fake. Takže si jde pro tebe ta poslední? Já jenom, že takového healu, tak když ho do healu, tak když tak tam nejdu. To je čtvrtý, ještě za mama dál. Ahojky Rýfe, děkuju za bytík. Dobrý večer, jak se dnes máme? Jde včera či předvečerom jsem nemohl jde. Tak pojď. Nemohl si, jo? Já si říkám, jestli se na nás vykváknul. Tak děkuji ještě jednou za bytík. Jak se máme? Povídej. Přeháděj. Co pak, Domčo? Komu se divíš?
fajzl jeden. Prtej. Mending, mending. A čemu se diví Brumba? Můžete mi všichni říct, čemu se sakra divíte? To by mě docela zajímalo. Hodím si heal. A půjdu tě zvedat. Už máš recover, nebo budeš mít recover, ne? Mám, mám, mám. On se ještě nahání, ne? Aha, what the fuck? Jo, on tě zvedli a on tě znova dostal na zem. Random. Kripl, ty vole, fakt. Tady to nesnáším, jak tě zvednu a on hned na to tě prostě zajebe zase na zem. No jo, jen si sem pojď kempy, ty kokote, vole. Já se divím, že se Domix diví. Jo, takhle, to zní logicky. Tak to se teda divím. No já se teda taky divím, no. Nevím, čemu se divíte, proto se divím, čemu se divíte. Zkusím. Co to? Celou dobu, co mě léčila, tak no. Tady budu, mám to seknout. Ale počkej. Počkej. Pojď se na Discord. Já teďko nemůžu, když jsem ve hře, že jo, se koukat na Discord. Já se podívej. No nemůžu. Tam se vlezu možná tak do skřínky. Máte peknou profilku na Twitchi. Hvězdička, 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 hvězdička. Děkuju, Rife, děkuju. Co na Discordu? Já tam nic nevidím. Streamuju ti tady DVDčko. No počkej, já to nemůžu, to bych musela tady proklikávat přes Streamlabsko a přes všechno. To asi jako momentálně nemůžu jako ukázat. Zkus udělat aspoň print screen nějaký nebo tak. Jenom ty, to nevadí. No počkej, jako tady je Freddy. A on se tady bude nahánět s randomem. Ne, prostě. Vidíš to? Nemůžu. Ty nepochopíš, že teďko nemůžu. Já tam nemůžu jít, že jo, když teďko se musím vyhealovat, protože mi tady jebnul Freddy, protože se tam dodělává poslední generátor. Že já se teďko nemůžu podívat na Discord, že jo. Že jde pořád doma, kvůli. Ne. No teďko už ne, že jo, teďko se právě healuju, protože samozřejmě jsem tam chtěla zkusit dodělat ten generátor, že jo. Můžu podívat až teď, já si vlezu do skřínky někam a podívám se. On teď tam hlídá ten gen. Čekaj, jak já se mrknu. Sledovat. No. Jaj. Já tam neviditelná. Tyfo. Tak jsem zpět zase takhle, dobrý. Jinak Rife, děkuju, děkuju moc, ještě jednou za bytík a děkuju za tu pěknou zprávu, co jsi mi napsal. Jo, on si hlídá ten gen tamhle a zapomene na ty ostatní, jo. Fakeoval. Nice, máme to. Adrenalin a jedem. A teďko já už vidím ten noet. A jestli má noet, tak je to špatný. Tak je to špatný. Jo, já to chci vidět. Tak, nedlíčku, teď ti to asi neukážu, ale tak když se zapojíš třeba do voiceu, tak ti to klidně Crazy Count ukáže. Už si to odbudu, jestli udělal ten poslední gen.
Sklep za Freddy, jo. To je těžký, no. Hlavně, když všude pokládáte jeho snéry, pitomí. A nevíme, jestli nemá netko, viď? Joj. Ebona. Nejde. Nemá netko. Jíleček. To asi nedáme, no. Si myslím. Minus 100. Minus 97 dokonce. Ale je tam napsaný minus 100. A proč ta druhá jako nic nedělá? Děkuju za bytíky, Domčo. Děkuji, děkuji. Menší než 3, menší než 3, menší než 3. Menší než 3, menší než 3 a menší než 3. Asi půjdem, ona tam možná čeká na hatch. Tak jo, a jinak děkuju, děkuju. Knedlíček minus 100. Že já vám tam dám minus 10 tisíc. Aspoň nebudete být na perky. Plus jedna rank, nice. Takže já si myslím, že jako pohoda hra. Takej úplný camp tunel tam nebyl. Wolfík minus 100, dobře, tak tady jedete takovej. Jak všichni mají vláčky, ale nějaký, nevím co, prostě s bytama a tady to, tak vy tady pojedete teďko vláček takhle. Jede mašinka, jo. Takže Domča je strojvedoucí, jo. Už máme dva vagóny, minus 100, kdo se přidá. Já asi minus 100 dát nemůžu, že jo. Nebo můžu. Můžu sama za sebe to. Já můžu. Jup, nemám kam minus. No tak já to minus to můžu dát hodně tisíckrát. Minus byty kapa. Minus byty kapa. Jo jo, děkuju za další bytíky, Domčo, a minus byty kapa, no. To se jako se celé mi pobavilo teď, no. No, tak si tak 50 taky šetřit. Stačí, když dáváš si minus body, jo, Domčo, hoď tam pětkrát za sebou minus 100, co ty na to? To bylo moc fajn, aby si neměl na perky, ačkoliv ty u mě furt lurkuješ. Když streamuju, takže si myslím, že ty máš bodů docela hodně. Už si vlastně dokázal našetřit vlastně 50 tisíc, jo, na ten komentář na Steam. Třeba někoho online nevidím, takže jdeme zase ve dvou. Čekáme na Sparka, ten přijde nevím kdy a Domča nevím, jestli už se jako šel napapat. To budeš mít vlastně dobrýho, Domčo. Ty si budeš teda papat, než to, než budeš hrát. Jinak lidičky, pro ty, kdo to neví a ví, že jsem nadávala, tak rada, borrow time, na Dwightovi, jej, jsem o tom konečně dostala. Potom, co už místo level 50 bych byla, tak level 100. No, tak 150, pardon. Tam už mám prestiž, to je jedno. Počkej. Vyzvednu to jeden perk minut. Brumbo, ty jsi tak hodnej. Tak já si teda vezmu jediný zelený perk, který tady mám, protože mám všechny na trojce, ale ten self-care mám na jedničce, já si ho teda vemu. Ty jsi tak hodnej. Vidíš to, jak mě mají rádi Crazy Counter? Hrozný, viď? Self-care, self-care. Vezmeme baterku nějakou prostě úplně obyčejnou. Stejně s ní neumím, tak je to jedno. Se těším, až dojde párky. No, jestli mu budeš říkat párky, tak čekej, že dostaneš místo banu permaban. Jestli mu budeš říkat párky. To asi jako, nevím, no, se mu nebude líbit. Tak, no. Co this, what? Aha, já nakonec nepůjdu, počkám, až to dojde, půjdu spát.
Tak knedlíčku, bohužel, v našich srdcích teď bude smutek. Parkna jde s náma hrát. On psal na Discordu, no, že nakonec teda nepůjde, že počká, až to dojede a půjde spinkat. Tak ho to chápu, že jo, tak člověk je unavený, že jo, z práce. Chce se vyspat, takže úplně jako naprosto to chápu. Ale to škoda. Dobrý, tak máme teda jedno volné místečko, no, když Spark nepůjde. Slad donut. Možná i dvě. Ty taky budeš končit. To bude Riky. Další. Ještě Domča mi napíše, že nejde. Sama ne. Jo jo, knedlíčku, je to velmi smutné. A tak bohužel. Dá zahraje zítra. Domčo, děkuju. Urbánek další hru. Mile ráda si to vemu, opravdu. Vy mě máte všichni hrozně rádi, to vidím, no. To vidím. A ještě má killer Mori, ne? Páni. Ačkoliv teďko už to Mori není tak hrozný, jako to bývalo, jo? Teďko už. Si trošku ulevíme od toho. Teď je to Mori jenom tak jako na tu okrasu, víš, jako že to vypadá hezky ten kill. Domčo, ještě nevím, jestli bude Urban příští hru, protože víš, jaký mám podmínky u těch perků. Pokud nezvládnu jeden celý heal state vyhealovat sama, tak ho budu muset jít další hru. Jsem na mizině, díky bohu. To jsem ráda, že jsi na mizině, Domčo, že už nemáš žádný body. To, abych začala méně streamovat, aby si byl na mizině ještě dlouho. Já vím, knedlíčku, ty jsi mi zatím žádný perk ještě nedal. No to určitě si vezmu. Děkuji za další bitíky, Domčo. Ne, ty vole, prostě. Zase, ty vole, ten hit za tím oknem. Co to je? Já se na to o to. Děkuju, děkuju, Domčo. A děkuju, Rýpe, za bitík. Boháča, nudím se, nemám čo hrať. Právě jsem dohrám Shadow of War a to mi stačí jde. A co kdyby si Rýpe šel hrát, detko? Včera si ho sliboval. Já jsem to tak odpovídala na chat. A co? Chce se ptát, co to je? No feťák. Blight. Blight. Ten, co se píchá těma injekcema, ne? Blight. Tvé, jaký budu píchat injekcema, prosím tě. Jde zpátky. Ty mi řekni, že jde tunel, vole. A kde Monka si jde hodit self-carek, hnusnej bubák. Jo jo, knedlíčku, ošklivý. Tyve, vidíte, jak to jde pomalu? To je přesně ono, proč já nechci self-care. A ještě se píchnu. Děkuji, Rife, za další bitíky. Takhle se to píše, no vidíš to? Ne, ne menší než 3. Jo jo, Domčo, self-care, klipni si to, že se démonka self-careuje. Ostuda jedna. Ale mám ho splněný, jelikož jsem ho dodělala. Nice. Jdeme tam na ten generátor. Páně, okolik spadl. Každopádně, Rife, ještě jednou děkuji za 10 bytíků. Lullaby. Lullaby má. A je. Takže ještě budeme hledat totemy. Tak to bude zábava. To bude nechci, zábava. To vlastně kouskou to, jak se vysela. Ale se domnívám, že má ještě Undying. No, tomu bych věřila, no. Jezek je mě. Ty
Těma jdou všichni zraněný, to není dobrý. Tady ten killer je na hovno. Tinker Rama. Aha. Tinker Undying Lullaby. A poslední Benoet. Nepíkej se, nebo budeš taky feťák. No to jo, no. Jak ležím, tak tady jak to tam. Jo, takže tam dojdu. Nevím, či pojdem na Discordu, vidí se ale skoro no Pink Merziem RCY dvojité VING 2. On se vrací. Ne, dobrý. On dělá nevím. Já bych ráda si to jako ještě jenom přečetla ty zprávy, ale nemůžu. A jo, prostě, nabourám. Jakože skor by si šel, jo. To nejde. Já ten kripl. Tady si honí ego na mě. Kdyby tě nechal, tak řekni. Nechal no, teď odešel. Co nějak laguje. Lidičky, já to nestíhám číst. Každopádně děkuju Dobčovi i Reefovi ještě za bitíky. A Reef je ten killer, to je The Blight, to je ten, co se furt napichuje a pak je naspeedovaný, jak nevím co. Ano, Domčo, party zbyty. Já ty konec tím, protože byla soustředěná toho blbečka tady. Blightácký, jo. Démonka stihla druhý self-care. Počím? Čím, počím, děvči? Aspoň budeš mať na rožky, kapa. Nestihla jsem to, dobrý. Jo jo jo, budu mít na rožky, přesně tak. A díky za bytík. Někam běží. Vidí tak, kdo má zlatého bludišťáka. Se podívej na Discordu a zjistíš, kdo má zlatý bludišťáky k nedličku. On, jak má ten Tinkerer, tak asi jestli jste tam rozjeli gen, tak... Už mě bere. Já ez. Tak jdeme drtit mezerník. Podrtíme ho. Jop, děkuji děvče, pojď kousek dál. A tady. Ne. Já tebe vyhýluju, já jsem byla na háku, mám DCS, kdyby náhodou. Hlavně já mám přeci ten self-care, já se klidně vyhýluju sama. Ups. Pěkně. Tak on má to lullaby, že jo? A ty nekecáš na to, že jsi chceš jako chtěla probudit, jo? Víš o tom? Jo, vlastně pardon, tady se nebudí, moje chyba. Kdo má rád démonku jedna do chatu, jeden srdíčko, srdíčko. Chci tě oplatit, víš, ty žebra. Děkuju, Domčo, děkuju. Jo, takhle, tak ty mě... Je to, počkej, ta... Ne, já to nebudu doříkat, ty bys dělo. No, dej. No. Bys mě tady píchal dozad, jo? A kdy byl jenom dozad? Oh. Zkusím pro něj jít. Ale teda... Space. A je. Já mám rád demonku. Srdáječko do menší než tři. Ne, už měla po DS-ku.
To je to dojebala, rozumím. No já jsem jí šla sundat, že jo, tak co jsem měla dělat, že jo, už v tu chvíli, viď. Jakoby když už jakoby běžel za mnou, že jo, a tam bylo jenom pole a nic široko daleko, jak jsem prostě jí aspoň sundala, když už no. Jinak děkuju za spam space. Jo. Jedna do chatu se. To jsou skillchecky, no jo, Wolfiku, my jsme experti. Jinak ahoj Jerry, jak se vede, jak se máš? Teďko bez spam jedniček. Pak jsem ti poslal na Discord dva klipy, abys měla rozdíl v těch mikrofonech. Super, koukám, koukám, že tam teďko svítí ty zprávy, tak se na to mrknu. Jo, to je ze včerejška a z dneška. Nižší to než máš takové. Něco, ale je to výrazně lepší. Jo, takže prostě stačí mluvit nahlas. A bude to třeba dobrý, budeme se snažit mluvit nahlas a ne potichu. A pak se to postupně nějak jakoby se sumíruje, no. Uvidím, uvidím. Já jsem na tady to antitalent, no. Ona má klíč, ta Megina Fialovej. Ale to byste museli mít hotový ještě jeden gen, nebo počkat až umře a pak si po něm vzít klíč. Unaveně, Jerry, jo? Jsi byl v práci, nebo jsi jako unavený, nebo jsi málo spal? Ojo, to je hit. To je hit, teda. Dopadně, já si pustím teda ty klipy. Bezdomovec Dwight léčí mor. Dívujem se vůbec? To uslyšíte i vy aspoň, no. To si prdel. What the fuck, lidi? Ježiš, tak teď mi to malem utrhlo už. Co to je, do prdele? Co to je? No to je hrozný zvuk, lidi, no. Lidi, klikněte to někdo. Cílený. Co si děláš, prdel? Brumbo, vidíš to? Brumbo, vidíš to? Jako ten druhej, no. To je jakoby už dnešní, když je ten mikrofon po té úpravě. Já bych ráda si to jako ještě jenom přečetla ty zprávy, ale nemůžu. Ty vole, a tam je docela razantní rozdíl, no. No jo, prostě. Nabouram. Jakože skor by si šel, jo. To nejde. Jako je vidět ten rozdíl určitě, jako. Jsem sama překvapená, že jako fakt. Že jako fakt je tam hodně vidět ten rozdíl. No a pak ještě na tom postupně zapracovat a bude to top. Ježiš, 11 000 bodů, já jsem vůbec nic neudělala v té hře. Ale vůbec nic. To je hrozný, taková ostuda. Démonka, jsem si asi napít pořádně kafíčka, aby to bylo dobrý. A speedujem kávou. Jo, Kirife. Monka si hodí standardní meginku. No a co nás teďko čeká a nemine? Urbánek. Vám nevím, asi jako, nevím, jestli si mám nechávat light jako k Urbanovi. Děkuju za další bytíky, Domčo. Děkuji, děkuji. Jo, a ten smajlíček, ten je boží, no. Však když dělají ostatní, tak proč se namáhat? No to jo, no, přece stačí jenom tak jako sledovat, že jo, jak makají všichni. Do prdele rank 19 v 4 a 4D. Díky a no, tím líp budeme mít horší killery. Tím líp. Každopádně lidičky, já nevím, jestli mám ten Urban, když už ho mám, jestli mám jakoby si nechávat i lightko. Já nevím.
To jsem napsala, že to chápu, jako, jak jsem tam psala Sparkovi. Že jakoby chápu, že je unavený. Ne, vezmeme pravý potichý podlejzači a vezmeme si Iron Will. Že ten light. To budeme snažit přece vyhýbat, ne Killerovi, ne s Urbanem. No, tak to je jasný, že to vidíš, když jsi na tom Discordu, ne? Tak když je unavený, že jo, tak proč by nešel spát, že jo? Přece se nebudeš jako přemáhat, že jo? Doufám, že poťaháte a budem rank minimálně 12D. No snad jo, Rife, snad potaháme. A každopádně děkuju za další bytíky. Snad potaháme, no. No spíš démonka potřebuje potáhat. Na tom byla líp. Doufám, že mě potaháš na jeden kapa. No určitě, Domče, tě potahám na rank 1, určitě. S Urbanem a ze Selfcarem na 100%, tomu věř. Bilouška máme, jo. Máme Bilouše, každopádně Demonka si veme. Demonka si veme. Lékárničku, co by jinýho. Po nějakou. Jinak děkuju za bytíky. Že se dneska na mé zbláznili s těma bytama. Ale děkuju moc. No další, tak taky děkuji. Tak good luck. Good luck. No to doufám. Doufám, že bude OK všechno. A že bych to taky zapl a jako killer šikanoval děti. Ale Soníčku, ale my nejsme děti. Takhle, já jsem ještě mladá, že jo, ale tady Crazy Counts už je stará. Větev. Ne, dělám si srandu. Mě tě vynadá. Zajdu se psem a půjdu, srdíčko, srdíčko. Děkuju za další bytíky a děkuju moc Brumbo za darovaný předplatný pro Wolfíka. Děkuju moc. Wolfík určitě bude šťastný. Wolfíku ten smajlík. Co to jako je? Rumba tady říká, to je halus jak svině. Děkuju za další bytí, Creeper. Wolfik gratulujem, hohoho. Hohoho. Děkuju všem. To je neskutečný dneska teda. Ajajaj. Já to myslel, to... Dávají, vztekají se jako děti. No démonka určitě nadává a vzteká se jako malá. To já vždycky. Teď ty hry byly ještě jakž... takž... Děkuju Rife za další bytík a ano, napíču mapa. Napíču mapa. A Domča zapíná Dead by Daylight. Budeme být hotovo. Budeme mít hotový gen. Za chviličku. A je to spiritka teda, jo. OK. Tady určitě už na nás, no, svině.
Ano, mamka, tady není nic, tady není žádná paleta. Jo, je. Ne, ty vole, to zrovna přelejzám, ta svině, tyjo. Ale třeba se někdy i odhodlám k tomu, abych se k vám připojil a kazil vám to. No určitě, když bude místečko, tak určitě není problém. A já jdu do basementu. Cítím se jak noob, když nemám money. Teď nemůžu ti nic poslat, Luce. Já prosím tě, jak netyčko, teď o tom to není. Nemusíš mi nic posílat. V pohodě. Už jenom to, že člověk přijde na stream, tak už jenom to je obrovská podpora. Takže buď v klidu. Tak dáme si healenzíčko. Já už jenom čekám, kdy se sem portne. Děkuji, Rife, za další bytík. Děkuji, děkuji. Danke. Můžeš jít taky po někom jiným, ty píčo jedna, debilní, vole. Nebe, prostě furt po mně. Konečně. Nebo na portí. Nebo ne? Na no, portí se ale pryč, naštěstí. Jo, jo, jsi hodně aktivní. To je pravda. Rife za tebou. Jo, tak ne. Ale nesnáším tady toho killera. Ale kostičky. Takhle za free jenom potkat, to je parádička. Přesně to chceme, že jo. Na mě na tady té mapě se vždycky hledají úplně na hovno. Tak jdeme hledat nějaký generátor, já nevím jestli... Jsme dodělali tam ten původně, co jsme dělali dole. Aha, ale tady ta svině. No já, když někam přijdu, tak to musí být zrovna sem. Pryč. Ona nerozbíjí palety, hele, tady někdo kňučí. Aj, aj. A jak se mě praští ty svině. Vole. Já jsi stihla to. Jako chvilkama jsem tě viděla na zemi už. Nebo já sama sebe taky viděla už na zemi, ale dobrý. Zvládli jsme to. Voda se tam ta vyviglovala, protože jí dvakrát zahodila, ne? Nebo jenom jednou? Jednou. No ale i tak ty, ale jak to, že se jí stihla vyviglovat? To byste je nestihla, když byla pod hákem. Tak jí nevysila hnedka, že jo? Dobrý, je slepá. Jak tě chtěla vokcat, ne? Já se tady stihnu dohýlovat aspoň. Akorát. Kostíci. Jo jo, ty si utek zrovna, když se šlo na killery. Portí. A už je v čudu. A už by to chtělo dělat nějaký genco. Ale když ona tady je furt, ty varo, já nevím. Furt slyším kamkoliv jdu a furt slyším teror. Tady slyším zase generátor pro změnu.
To tam hýlu, já budu dělat ten gen. Jo, já jsem se na chvíli sundal sluchátka, nebo jsem měl ten obolení, už je najednou boom, právě usnul jsem. Ale to se stane úplně v klidu. Okna. Já bych tu Claudetu jako vyhýlovala, ale ona nechce. Ale každopádně máme skoro hotový gen. Top, zvedne tě, nebo se půjde dolů podívat na ten gen, co je tady rozjetý. Portí. To je pičadá i korona. Ona jde po tobě, normálně. Jinak děkuju za další bytík a ano, je to píča, ten killer, no. Ach jo, a samozřejmě šla po tobě, že jo, věděla, že jsem tě sundavala a prostě cíleně za tebou. Já tady tak běhám, nemůžu najít gen a ani žádný jakoby neslyším, že jo, někde rozjetej. Ale už slyším. Já mám skoro to vyjden. Jo jo, slyším, slyším. Heal, ne? Jo? Okay. Tak chceš, je to jedno. No tak lepší je, když budeš vyhealovaný. Mě já usnu během 5 minut. Mám strašně tvrdý spánek, takže asi nic, no. Jo, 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 to ti závidím. Tvrdý spánek. Soníčku. Soníčku, soníčku. Vrací se. Lego chce. Ona jde za tebou stejně, mě hitla jenom a šla za tebou. Já jsem se svoje rozeběhla na jinou stranu než ty a ona stejně jde po tobě. Ty taková... svině. Takže tak, no, jdeme dělat generátor. Ty vole, to je killer, ty vole, by člověk blil. Lidi, žádný nadávky v chatu. Jo. Ty. Je tam někdo u tebe, Rife? Já vlastně tím nemůžu odpovědět. Já nevím, jestli mám dělat já ten gen. Já jsem se s ní naháněl, asi na mě sere. Ona ho úplně vytunelila jako svině. Jo jo jo, vy jste nejhodnější, no. Úplně tunel jako svině, říkám, já jsem... Běželi jsme jakoby stejným směrem, ona ho hitla s boroutkem, já jsem běžela jakoby za ním. Že jo, pak jsem se rozeběhla na jinou stranu, jenom mě hitla a prostě automaticky šla po něm zase. No nemá self-care a nemůže se healnout, jak by se teď hodilo. Mně nedošlo, že nemám ani adrenalin, takže v klidu. Takhle. To není, že máš urbana. Toho jsem ještě ani nevyužila, takže půjdu do další hry. Svině prašiva. A vydám tady bránu jednu. No to je jasně, mě čapne a hned co bude dělat, bude tunelovat. Určitě, to je úplně jasný. A to má na 92, to je dobrá.
To mě posne. O tom neposer tunelář, ale jedna plus. No tak aspoň, že jsi šel rank up, když už nic. Takže nám dostal to žebránu a sra na to. Ty vole. Přesně tomu randomovi přála, abych cítnul, vole, na háku tady. A ne, on neotevřel bránu, on jde sem, ano, on jde pro mě. To jsem já, ty na tebe. Jo, ona fejkuje, jo, ona se neportí, ona jenom stojí na místě. Já jsem tady u tebe. Jo, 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 ten random byl jakože taky. Já nevím, kudy k bráně, jo. Ne, já jsem si dokrát tak hit. Hej, WTF, viděli jste to? Jak já už byla daleko za oknem a z té jsem dostala hit? Buď ráda, že byl ještě borrow time. No, ještě že tak, no. Spiritka je u jedné brány u mě. Portuje se zemka. Drhám. Já když tak měla DCSko, ale nebudu ho riskovat, že jo? Fuj, tak jsme zdrhli. Jako ten random asi nepřemýšlí, jak může nejdřív otevřít bránu a pak jít jakoby sundávat. Ba naopak, ty nemáš otvírat tu bránu, že jo? Kvůli času, aby byl, že jo? No, máš ji nachystat maximálně, že jo? No, teď jo, na 99%, jo. Občas taky, jako, stalo se mi párkrát, že jsem to prostě přetapla a otevřela jí, ale to se ti stane úplně minimálně, jako jo. 8 rank by the way. Jo, to jsou vždycky nejvíc toxický. Red ranky, fialový ranky, to jsou vždycky toxický prasata. Ona měla jenom bambuzu, teda Spirit Fury, pardon. On to vypadá podobně. Jo, je to její. Dead by Booglight. Jo, Gil, to máš pravdu. Zdravím, Notraxi, jak se vede. Tak byla na zdi ještě. Jako ten hitbox jsem nepochopila taky, jako za tím oknem, jako by dá se, že jsem měla docela náskok a ona mi stejně hitla, když už jsem byla, já nevím, 2 metry za zdi. Nebo jako za tím oknem. Tak to zveme domču, já nevím, jestli už tady je, nebo ještě ne. To venči pejsky. Tak uvidíme. Každopádně Urbanek si ještě necháme a ten Iron Will brát nebudu. To si radši nechám Adroš. Kdybych měla adrenalin, tak jsem teďko bývalej měla šanci utíct. Jako teďko tak. Takhle, utekli jsme, ale kdybych jakoby měla poslední hook, tak mě zabilo to, že jsem ten adrenalin vlastně neměla. To víš, Knedlíčku, to se zeptej Brumby, jak tady to funguje s těma killerama, že mají tady ty hitboxy a já je třeba nemám, nebo Brumba je nemá. To zeptej. Ti to rád poví. Tak já dám ready. Domča tady ještě není, tak asi ještě dáme hru. Ty vado, já už jsem hodně dlouho nezapínala sásky na killery o bodíky, co? Ale to jsou ty druhý bodíky. A jedem, čo? Už zase. Tak jsme zatím tři a Domča asi teda nepůjde. Píše, že budeme muset pustit bráchu na počítač. Takže máme když tak teda volný místečko, kdybyste někdo chtěl jít hrát.
Krom tady zase hoří svíčka. Takový ticho, hrozný. Okay. Ten chat by jako mohl jet trošku, pánové. Nebo Karen má na co odpovídat. A Rýf už se nám připojil. Nazdárek. Nazdár. Tak co? Dobrý. Co říkáš na tu hru? Nebo na toho killera, lépe řečeno. Mám slovo. Stačilo, jak si vždycky poslal nějakou zprávu, jak si poslal vždycky byt a všoupa nějakou zprávu. Na piču mapa, danke, to je piča, daj korona. No to mě poser, tunelář, ale plus je, jedna plus, teda takhle. Když držkovat, tak stylově, viď? Jinak co lidi říkáte na alert, jste spokojený s Davidem, jak vám tam háže palety. Protože já mám iž tak ještě jakoby verzi Dwighta, jak háže palety, jo? Kdyby náhodou vás David omrzel. Chtěl bych, kdybych měl komp a detko. Jasný, knedlíčku. On se někdo najde, při nejhorším budeme muset trpět. I s jedním randomem. Takže paně, beru si urbánek na další hru. Protože jsem ho ještě nepoužívala ani. Jo jo, jen spamuj knedlíčku, spamuj. Jo jo, Domčo, Urban. To víš, já jsem ho nepoužila v minulý hře vůbec. To na něj úplně zapomněla. Jako obvykle. Kdo si pamatuje, jak jsem minule hrála? Dostala jsem self-care. Nemohla jsem se vyhýlovat a pak mi došlo, že mám self-care. Přitom jsem tam pak vlastně 3/4 hry běhala zraněná, protože mi nedošlo, že mám ten self-care. To bylo jako dobrý, no. Běhat furt zraněná. Ale já si pamatuju ty časy, když jsem hrála self-care a self-care nikdy nesundám, přece nebudu zraněná běhat po mapě, že jo. Časy se mění. Ne, ono to trvá fakt dlouho, jako když si vezmeš k tomu tu botany, tak sice ano, je to rychlejší, ale zasereš si prostě 2 perk sloty, který můžeš nahradit něčemu užitečnějším, že jo? Dom si na Skolden. OK. No není tak zlá mapa. Ty budu hlídat jako 4 strany. Mě tady náhodou někde nestolkuje někdo. To jaký den, knedlíčku, povídej. Má to teror a je to doktor. Já jsem tušila, že pán zrovna ke mně. Už ti není zima. Není knedlíčku, táta nakonec zatopil dneska, takže pohoda. On jakou dobu to tady zkoušel, ten idiot? Tady furt na náhodu dával elektřinu, že myslel, že někde kempem zazdí. Jo, má ten overcharge, jo. Dobrý. Budu mít skoro půlku generátoru, no. Už máme půlečku. To tady někde blízko mě nahánějí, no, s tím Adamem.
A tak stihnu to snad dodělat. I kdyby ho teďko sejmul, tak to stihnu už asi dodělat, než ho odnese na hák a tak. A je to fajn, jako dva geny hotový za jeden hák, ještě ani nemá ten hák, takže dobrý. A jedem. Adios. Jsem aspoň chvilkou využila ten urban, tady sundáme kostičky. No, pěkný, pěkný. Na vodu nebo do baráku, viď? Jo, jakoby, že v létě máš třeba vodu, že se ti ohřívá jakoby přes elektřinu a v zimě se ti to ohřívá přes kotel. Třeba jako do vany, do sprchy prostě, nebo když jakoby jdeš mít nádobí a tak. A dostaneme pecku? Ne, nedostaneme. Ty vole, ty jedou ty geny. Ty vado. On ještě nedal ani jeden hák a už docela dostává, no. Co to bylo za hit? Hej lidi, viděli jste to? Co to bylo za hit? To bylo legit jako prase. Ty vole, co to bylo jako za hitbox, tohle to nepochopím, jo. Vy jste dali paleta safe? Yes. Nice. Já jdu pokračovat ten gen. Nepomně. My tady děláme. Metko, takže možná by to chtěla trošku kosti povedat. No, jako jelikož je to fakt koště, tak to asi bude letko, no. My tady děláme ten gen s tím Adamem. No, uvidíme, no. Máme za mě jedny kosti. Já našla jedny kosti, no. Za celou dobu. Ano. Já když vidím kosti, jak je vždycky něčím, pokud teda tam není killer. No, ty jsem chtěl říct, jakože... Když kolikrát vidíš, tak na to není třeba příležitost. Tak, a teďko uvidíme, co se stane, jestli bude to dojetko, no. Jo, počkej, ty chceš vyhýlovat, sorry. Vyhýluju. Tak uvidíme, no. Já doufám, že to nebude. Nejde, by the way. Já tady healuju Adama, ale po nás taky nejde. Procházel, ale nevím. Nechci, to je zelený klíč. Doktor nám je cipicipicup. Já se tady jdu podívat do šeku, jestli tady nejsou kostičky, ty jsou sundaný. Ty jsi sundaval v šeku? Yes. Ok, takže víme 100% že dvoje jsou dole. Otázka je, jestli ještě tady někde nějaký budou, ještě tady se podívám u těch zdí. Že totiž nikoho nehytnul, takže my vlastně nevíme, že jo, tak ale dobrý je, že nahání, že máme čas se jako podívat, že jo, potom, jestli ty kosti. Ale dobrý, nemá. Šerfa. Nemá noet. Mám nějaký bodíky za nahánění aj. Tak jo, já jdu připravit bránu. Tež otvírám jednu. Já si vemu bodíky za tu druhou hezky. Je tam u vás, jo, u té brány. Já jsem v půlce, za půlkou. Ty vole, ne. Dobrý. Mě tam bude hledat u té brány, ne? No, nebudu radši riskovat, že bych se šla podívat, jestli tady není totem. Že nemá noetko. Mám světlo, že jo? Já
A vždycky nevím, jestli stojím dostatečně blízko. Máš ještě hit a jdeme na to, jdeme pryč. Jej, utekli jsme. A to byl určitě špatný rank, jako tohle nemohl být fialový nebo červený rank, to nemohl prostě. To mi nikdo. No, to říkám. To je právě, že jak má Reef jakoby 18 rank teďko, tak nám to právě bude dávat takovýhle killery. Reefe, tomu nepiš. Jakoby, že to je PPG, tak co má dělat, když tam má proti sobě dva red ranky. To stejně ani nevidí, že jo. Počkej, oni to nevidějí. Takže já vždycky těm killerům nadávám úplně zbytečně, mi chceš říct. Když je to vozíčkář, tak to nevidí. Aha, takže já jim vlastně nadávám úplně zbytečně. Tak to jo, takže já se tam vždycky vypisuju s nadávkama, když tunelujou a kempy a oni to ani nevidí. Toxic Motomike, děkuji ti za follow a vítej. Jak pak se vede? To určitě nejseš, viď ty, ten doktor, co tady byl proti nám. Jo, ještě bych si měl taky hodit nějaký item, že jo? Co má demonka splněný, asi urbánek, že? Uhybala jsem tam killerovi. Ahoj, jde to a ty. Ale zatím dobrý, zatím ty hry byly tak nějak v pohodě. Nemusel se člověk tolik stresovat a nadávat, takže je to dobrý. Teď jsme dvě hry po sobě utekli. Každopádně tady ještě nacpeme Dwighterinovi něco. Protože Dwightík potřebuje ještě light. Máme tady Urban, no. To tam vememe, protože ho stejně budu dostávat permanentně. Nebo tu má mě, no určitě k nedlíčku. Každý, kdo tu je, tak mi dělá radost, to je jasný. Tak nevedel, ale podle mě keď z Ombol 13 jsem hrál lepší jak DD. Hele, já na jeho ranku asi jako taky hraju líp, jo. Ale... Tak třeba je to nějaký úplný nováček, já jsem nekoukala jakoby na profil, takže netuším, jo. Jakoby třeba ale kolik má hodin. Ale to je konzolista. No to nezapomínejte, že to je jiný na počítači. No to taky no, pravda. Jinak děkuju za bití, Creepe. Jo, kolečko si vememe. Toolbox. Čestíčko. Jak dlouho to hraješ? Já to co až 4 roky. Ano, můžou. Může hrát PC a PS4 spolu dýbít. Ano. Xbox hráči. Můžou, no, právě teďko proti nám dá se říct, hrál asi pravděpodobně PS4 hráč, jo. Ano, hraje, protože tam víš, jako tu zemekouli. Ale to může být i Microsoft. Může, ale... Většinou je to většinou to, no. Že, když už někdo má kom, tak z 90% snad to má na Steamu. To jo, ale jenom vím, že někdo právě minule říkal, že jakoby to jsou i tady ty hráči, jakoby, no. Jak dlouho to hraješ? Já co a 4 roky. Hele, hraju to od března, to detko, a mám tam skoro 1000 hodin. A od března jakoby 2020 jsem to začala hrát. Ani nevím, který killer v té chvíli jakoby byl. Jakoby, že pak vycházel někdo nový. Myslím, že možná Pyramidiák byl nový killer. A i ty, co hrajou za Survikov. Děkuji za další bitík. A ano, i ty, co hrajou za Survíky, můžou hrát. To má s tebou v lobby. Ty tam nevídáš nahoře, jakoby? Já tomu říkám jako planetky. To je mega fůr. Kolik máš ty hodin? Motor Majku. Mohla bych dát ready.
Jako vážně? 5000? To jsi dobrý blázen. Tak to má crazy count co dohánět. Těma třema tisícema. To já jsem měl pauzi, já jsem na to sral. Takže 5000 hodin totálních nervů a ty máš 3000 hodin totálních nervů. Já jenom 1000. Asi se mám moc ráda, no. To abych se nervovala, že? Ne, já jsem měla jako pauzu 2 měsíce, protože mě to prostě nebavilo, to bylo věčný prostě camp, tunel, furt dokola. Já jsem se o to vyprdla, že jsem hrála PEX. To bylo. Hopo, jak si přidám kamaráta za PS4, aby jsme spolu hrali 2020 takeout. Ty vado, to netuším, jinak děkuju za další bytík. Nevíš? Když, jmenu a zvuš kámoše, tak tam potom si přepneš na přidání přátel, tam napíšeš jeho jméno, co má na PSku a přidá se ti v přátelích jakoby pouze ve hře. Ale jakoby v přátelích na Steamu ho neuvidíš. Jo, ale pak ho můžeš na mě invitenout vlastně asi, že? Můžeš, protože když jdeš jakoby v deberečku jako v lobičku přes kamarády, když tam dáš mm-hmm. to půzko, tak tam ho uvidíš těch přátelích přes to, no, přes to menu. To myslím právě, jako, že ho tam můžeš vidět v tom. Jo, lový toolbox, velmi ráda si ho vezmu. Je to pyramida. Yes, yes. A nemá ruinu, nemá. Byl tady u mě. Do kolika budeš hrát, já teď musím, jestli budu ještě streamovat, že... Teoreticky asi ještě budu streamovat. Ale záleží na jak dlouho jdeš, no já nevím jako přímo jak dlouho budu streamovat. Může to být půl hodiny a může to být taky hodina, já nevím. Jakoby večer bude zase stream, jakoby tady ty denní jsou takový spíš nezvyklý jako u mě, jo? Spíš jakoby streamu večer. Jaký je podle tebe nejlepší killer? No, jelikož miluju Freddyho, tak asi Freddy. Ale v realitě nejlepší killer netuším. Lily of Match, děkuji ti za follow a vítej, jak pak se vede? Killer má něco do sebe, zážijem, jak to ten člověk dokáže zahrát. To asi ano, no. Jakoby, že každý killer je svým způsobem dobrý, když ho umíš ovládat, když ho umíš hrát. Jde za náma to pošťátko. Tak zatím ahoj, knedlíčku. Hele, ze survíků asi jakoby na tom nesejde, tam si můžeš perky mixovat, jak chceš. Jinak nejradši mám Davida a Dwighta samozřejmě, že jo. Kdo by to čekal, že? Tak vlastně se budeme šít killery, teda killery, vole, perky a potom to může být na každém sobíkovi, tedy to bude bezvýznamné. Mm-hmm. A teda prostě toho killera to prostě u vozovkách jedno nemáš, protože tam má každý killer jinou schopnost. Sovici nic takového nemají, takže tam prostě záleží jenom, kde máš odemšený nějaký perky, já jsem piči. Aha, on jí dal do toho. Jsem v blogu. Tady rozbiju ještě tohle a jdu to. Jdu si pro ten svůj toolbox. Dobře, zrovna jsem ti psal na Steamu a netušil, že také streamuješ. Jo jo, taky taky no. No jo, jen si prašť, jen si prašť. Hele, potřebuju. Light, jedem. No jo. Aha, ono tady není okno. Jo, je tam, já jsem debil. Jsem měla jít do toho okna. Jsi nějaký zmatený, pyramidiáku. What the fuck?
To nějaký, buď to se laguje, nebo je nějaký divnej. Co provedl? Jakože on tě vezme, pak takhle jako se zastaví, rozlíží, jako si říkám, jako co dělá, víš? Děkuju za další byti, Kirife. Toto budou posledné byt, někdy na buduce, menší ty než tři. Ano, děkuju, děkuju a... Už nemusíš bláznit, v pohodě. V pohodě, v pohodě, ale děkuju moc. Dostávám healenzí od Adama. Healenzí. Jakože mě healuje. Ale bednička. Ano. A nepíchnul mě dozad. Jako ty. Tak já se rád zapíchám, že jo? Když to špatně pochopíš. Lidi pod 18 odejděte pryč. Utečte, než vás tady zkazí. Já už půjdu, já. Reef padl za vlast. Začala jsem gen. Dva great skill checky. A je, basement. A to je na druhém konci ode mě. Je někdo blíž? Vzleček. A potřebujeme vědět, Reefe, jestli pro tebe jde ten random. A to potřebujeme vědět, to je měř na 100%, jelikož je to jakoby daleko. Ne, nejde, on je tady. Odpověděl jsi. No, tak já tam dojdu. On jsem z té pyramida, takže někdo z nás chytá chasing a... No ty vole, démonka, no. Náhoda. Já jí schodím, protože... Takže jsem tady ten randomák, protože já jsem tady u tebe. A to se sama nebaví. No, jebnul mě kokot. Tak DBD je 18+, děti to nemají co dělat. Hele Lily! Bývají tady hodně často děti. A jinak mě nese za váma. Kdyby to nesměl být děti, jak není ten stream. No dovol. Tyhle, skoro jsem měla vyvigglováno. Skoro. Kdyby vzal, je ten randomák. Randomák ho bral, ne? Nebo nebral? Jo, bral. Bral, když je zraněnej. Ten PB, ne? Nebo ty jsi Adam, nebo ne? Ano. No tak vidíš, tady byl Adam a Reef. A ten randomák vzal hit. Ale on ho praštil, toho randoma. Já praším tebe zase. Ne, máme tady hodně lidí 18+, nemáme tady jenom děti, nebojte se. A motor Mike si tady pořídil za bodíky Freddyho. Doufám, že se líbí. Já teďko tady budete slyšet ještě jakoby v pozadí. Tady táta s přítelem dělají topení. Pardon. Jo, jo, líbí. Tak to jsem ráda. No Freddy ten byl úplně jasný. No, pyramida nám sem přišel bez teroraidu, že jo? No, teď jo, ty píčo, vole, zase přes okno, ty buzeran, ty debilní. No, teď jo, finál, vole, nemohl třeba, jakoby, mě zvednout, že? Já jsem právě hledala už skřínku, jakby, že jo, tam prostě nebyla zrovna, no, někde blízko úplně. Že by tě zvedal, protože si dám ODS-ko. Že ti je třeba 30, tebe ještě dospělé, jo, nedělá. To je pravda, spousta lidí je 30+, ale rozumově jsou tak 15 let, možná. Jako 15 mi úplně není, ale jako rozum, mám taky tak na 15, já nevím, no. Musíš mikrofon. No to je mikrofon. Já jsem malá, že toto je můj pyramid.
jsou tryhardi ze strany. To máme rozdělaný zrovna doma, tě moc se nehodní skillerem, tak chvilku čekám. Dá se. Motor Majku, jak tam píšeš jako Sirenheada, tak by teoreticky ho udělat mohli, ale... Těžko říct, no, jako jestli by ho tam dali. Ale nebyl by to špatný, jako za killera tam dát. Tak hledá, ne? Hledej, ten Adam se s ním naháněl aspoň jinde, no. No. Ty už bys to měl hotový, kdyby ho tam nedovedl, no. Teďko ho tady hukne. A co potom, viď? A tak Reef taky dělá, že jo? No, ten už to má taky skoro hotový. Reef už má skoro hotovo. Ty čuráku z Deliverance. Reef už to má. Tak. Peace. Já nevím, proč tyhle se odhakuje z Deliverance, to je úplně blbec. Víš, že ten pyramid je blízko, mohl mít třeba Borrow Time, že jo, od tebe. Třeba dělá achievement. Ne svítící kostičky. Ale tak, třeba se rozsvítí. Ne, nerozsvítí vlastně ty vědí, už je to hotový, a to je jedno. Ale máš aspoň body, že jo, ještě za sebou. Každopádně Reef otvírá taky u šeku a Adam opět padl za vlast. A ne, nemá decisive. Je prostě hňup. Ne, on je u něj někde blízko. Tam slyším teror, když se na něj přepnu. Teď si tam čárá asi po zemi. Mhm. Čmárá si tam. Otvírá skřínky. On tě neviděl. A jak hned tunel prostě automaticky jde po něm. No, jde po něm. Zkus mu vzít hit jeden, no. Já nevím, kde jsou. On je blbec, ten Adam. To už je úplný brán. Bohužel, no. Tím se zabil, no, když je blbej. No, dodělal ho. Ty vole, tunelář zasranej prostě, ty vole. Kdo se bojí, nesmí do detka. To je pravda. To si napsal hezky, Gio. Já šla de rank, no. Třináctka. Distressing, trill, trilling a trail. Ty vole, co to zabil. To kecáš, domčo, demonka není zprosta. Nejsem. Určitě ne. To jsi určitě někde jako popletl. Jinak Sany, napsala jsem ti na tom disu, jak jsi se ptal, tak ano, máme volný místečko. Takže jestli se chceš napojit, tak jo, můžeš zahrát s náma. Mě povím, že mě jsou zraní. Gil zranila tvé city, Reefe. By to mohli dodělat, aby tady přestal. Takže to si vezmeme zase. Já si vezmu zase toolbox.
Máme jenom šedivé zlouboxíky. Nebo takhle ty lepší, jakoby... Nebudu ještě plácat ti. Moc jich není. S tím. Ale skopíruju Nick na Steam. A zase, že takový Nick stejně nikdo jiný nemá. Tady máš jakoby můj Steam a Discord, nevím, jestli ti půjde prokliknout, to by mělo teďko fungovat už, když jsem tam dávala nový. Pak Domčo, čemu se divíš? Čekáme na někoho, albo? Čekáme, čekáme. Jo, ok. Čekáme na Lilyho. Dejte hru zatím. Jo, ok, tak my dáme zatím teda hru a... Pak ještě zahrajeme. Jinak Discord by tě měl jít, a kdyby ne, tak já ti když tak pošlu pozvánku, nebo někdo z chatu, kdyby jsme byli ve hře, tak ti určitě rád pošle. Že Domčo? Domčo je moderátor, on se postará. Takže, já jsem každopádně úplně spokojená jako ten mikrofon prostě, jak to zní úplně jinak. Máš ho lepší, no. No, ještě to trošku vypilovat, protože když prý mluvím nahlas, tak je to v pohodě, ale jak mluvím jakoby... potišejc, tak tam prostě nějaký asi vadný jako tóny, zvuky, nevím. Já mám na to strašně špatný uši, jo, takže já prostě, mě přišel v pohodě i tamten, jo. Jinak Lily, teď jsem přijala žádost, jo, takže už je to přijatý. A jo, Domča už tam hodil odkaz. Rádi. A vidíš, Domčo, tak můžeš, když tam přijde Lily, tak tam můžeš pak hodit i role spoluhráča Dead by Daylight. Děkuji. Sunny. Čau, čau. Tak teď nevím, jestli ti mám říkat Lily, anebo Sunny. Sunny, já tam mám... Já tam mám Discord to přítelkyně, takže jako fakt Sunny. Sunny. Jo, Discord, Twitch přítelkyně. A tady máš Sunny, takže Sunny. Ano. Dobrý. Rozkaz. Zapsal na... Zapsal. Zapomněl napsat. Rozkaz šéfova. Jej. To demonka je šéfka. Šéfova. To furt lepší než teta, že? Rozkaz Lucinko. O, i tak to jde, no. Ačkoliv to moje jméno jako nesnáším, tak... Je to. No tak já jakoby moc lidí neznám, co by řekli, že jsou spokojený se svým vlastním jménem. Já nesnáším svoje jméno. Jo, my tady furt looking for match, tyjo, že bych třeba pozvala, že jo, Sunnyho. A Killer Main nebo Survík? Co, Sunny, radši hraješ killery nebo survíky? Survíky. Tak survík. No my tam dáváme totiž ještě jakoby role jakože killer main, survivor main a podle toho, kdo má kolik hodin. Já to mám, možná to mám tak půl na půl, no ale jakoby ty survíky spíš. Já jsem měl ty dva roky pauzu a nehrál jsem, takže teď hraju asi 14 dní v kuse. Já se nedivím, ty dva roky pauzy vůbec se nedivím. Já měla dva měsíce a nestačilo to. Já z toho byl úplně vynervený z ty hry. Tomu věřím. To prostě nešlo. Je fakt, že u toho člověk má fakt na mé nervy, to je hrozný. Je to tam šéfová. 4, 1. Tak to má být, Domčo, děkuji, děkuji. Rifle připadá teďko tak trapně, viď? Takový dobrý, ty ranky a tady ty 18. A tak když to nehrál dlouho, tak je to jasný, že tě to pošleš nakonec, že jo? Tak jako byl jsem ranky na Suriko, na Killerovi. Já taky. Když jsem to hrála aktivně, jak jsem taky byla na jedničce, ale
Na Killerově jsem ještě nebyla na jedničce, protože to nikdy aktivně nehraju. A když už hraju sama mimo stream, tak... to docela jde. U čeho? Že v ty partě to docela jde, když hraješ prostě s randomákama, tak je to docela, docela boj, jakoby se na tu jedničku dostat. No to určitě. To seš jako rád, že nejdeš do derank. Je to pravda, jakoby, s randomákama fakt jsem ráda kolikrát, že nejdu jako derank, jo? Já mám vždycky třeba... Chybí pecka třeba do dvojky a přijdeme do hry, jeden se hnedka odpojí, prostě ono tam vyblikne, ono sundá, odpojí se a hrajeme ve třech, že jo? No, to je právě špatně, no. Tak to odpojování z hry mají zakázat úplně, aby to prostě nešlo lívnout. Jedině tím, že by zavřel třeba úplně kompletně celou hru, jakoby jo. Ale aby to prostě nešlo takhle, jako že dáš jenom esk a nazdar. Tak on ti to udělá tak, že se nechá chytit, pověsit na háka, zabije se, že jo, máš to tu samý. Hmm. Ale co? Aspoň to trošičku toho killera aspoň zdrží. Ale aby to bylo jednoduchý, že jenom daj esk. Já už musím být hodně naštvaná, abych vývovala hru. Já si pamatuju vždycky s Lukym, jdeme lífovat, sereme na to. Ale to ještě nebyly ty ono, to nebyly ty bany. Jak byly chvíli nějakou dobu prostě zrušený, jo, tak to se lívovalo jedna báseň. Já nevím, že ty koty za ty bany teda to nelívuju, no. My to nelívujeme, napadá internet. Jo. To je to samé, jako když nám, když netrefíme skillcheck, jsme se potřebovali vzbudit. To docela trvá na to, že jsme čtyři. No, jako je to fakt, no. Že to trvá. Jako kdyby byl večer. No, i když on už je skoro večer, je půl deváté. Kdo by to byl řekl? Těch to hledal líp teda. Nedostatek killerů. Jo, to je taky možnost. Ale že by nechtěli tunelovat a kempit. Ty hrajou po večerech spolu, že jo? To je fakt, než jako, že se večer sedneš k tomu, že budeš hrát killera. Sany má pěkný skin. To jo, no. To pič, čo to je? Tam ještě Nick Skiller a jinak já do hry, do toho na Survivalky nosím Bella Kate. Mě chyba těch 100 modrý a nějak skupovat na Meginu skin. Jo, jaký si budeš kupovat? Tu máte korčule s tou taškou. Jo, tak teď nevím. Ona má tak potom. Na koho? Na Meginku. Určitě můžeš Soničku si mě přidat a když už jakoby bude někdy volno a tady to tak není vůbec problém, aby si s náma zahrál. Takže si mě určitě přidej a já ti to pak potvrdím třeba po tady té hře. Jak se na to dostanu, tak ti to potvrdím. Každopádně víte, co budeme mít dneska dobrýho? Nevím, ale já klidně pustím po hře. Dá. Guláš. Guláš. To je jediný... Kde já jim vepřový maso? Já ho nesežeru jinde. Ale v guláši jo. To je jediný. Protože je přítel, když dělá guláš, tak on prostě vezme hrnec a půlka hrnce je cibule jenom, jo. A to třeba hodinu, hodinu a půl smaží. Takže asi tak, jako to je fakt jako pořádný guláš, to je výborný. To má správně dělat, že jo? No teď jo, tak pak máš lidi, co ti tam dají prostě dvě cibule do guláše a... Ale mám teda radši hovězí guláš než vepřový. No tak já hovězí nejím už vůbec, jakoby, jo, já nejím ani vepřový, jo, já fakt říkám, jakoby, já to jem jenom v tom guláši. Protože se to prostě úplně rozvaří a jakoby, jak se to nasákne tou chutí, jakoby, tý omáčky, tak jakoby mi to ani nevadí. Ale jinak, jakoby, mi prostě se zvedá žaludek. Vepřový, jo. Jo, tak mě našel pečenku a to je asi všetko. Já mám radši kuřecí a prsní. Stehení taky moc nemusím. Nurska. No tak to bude dobrá nebo špatná, ono je to jedno, já se neumím nahánět ani s dobrou, ani se špatnou. Hele, kostičky.
Kostičky. Hned jsem zde. No i když počkej, já ten toolbox vyplácám, co když tam bude něco dobrýho, ať se tam pak nevracím. Ta natka, no, klasika. Totem má Brumba, Domčo, to si pleteš. A hlášky nemám zaplý od chatbota, protože mi to prostě nefunguje. Ups. Nečekala tak rychlý. Jdu si do basementu podívat. Ten totem, teda takhle znova, jo, totem má Brumba jako hlášku a já to mám vyplý, protože mi to většině nefunguje. Mi to funguje vždycky jeden stream, když je tam přidám ty hlášky a druhý stream už to nefunguje, takže já nevím co s tím, takže já se na to musím pak podívat se Sparkem asi o víkendu, jestli mi s tím pomůže to předělat. Hop, žlutá lékárnička, to se mi líbí. Tam si dal nějakou challenge, že mám něco sklidit a že by se to mělo tady spawnout. Nějakou kytičku? No ale to nevím, jestli tady ta kytička je. Jestli to nebylo jenom v eventu. Nechápu teďko, tyjo, jestli to tady bude. Já jakož jsem to jako dlouho nehrála, tak vůbec nevím, ale ty kytky vím, že už nepotkávám. Ale jestli se to spawne speciálně, když si ten úkol vemeš, to netuším. Tam psaný. Já dáš úkol na to, jestli to spawne pro tebe. A to bylo kovr. Že my tady takhle čekáme, jo? Ale nevě se teleportovat, slabé. Že jsem to říkal. Slabý kus, tím líp. Ale já se neumím nahánět ani ze slabou nurskou, takže ono je to úplně jedno. Já to zase naháněl hore, ona se portla nechtěl z dole. Jej. To portlo dole. Jo, Danke. Dáme hýleček. Pomalý. No jo, ta natka pracuje. To nalavo je gen, tak můžeme tam zabít. Mhm. OK, já se vám podívám, jestli tady nahoru nebo kostičky. Ne, nejsou. Ona jde za náma. Ajaj. Ano, ten pak jsem taky už říkal asi třikrát. A, tak to jo, ty svinucho. Je pro těba někdo? Ne. Sam. No, idem. Jdem kaču na ďaleko. To se ptá, jestli má si česu, je někde okolo. No, jdem. Mhm, bohužel. Teď se potkla na mě. Dying Light. Jo jo, Domčo, Dying Light. Jo. Pině jedna. Ona jak chtěla natáhnout ten druhý port na mě, ne, tak zabírala paletou. No, ta určitě šla za váma, co? Ještě slopy bašr má. No, takže slopina, ta natka, Dying Light, aby to všechno trvalo prostě co nejdíl. Od hitboxy. No, Nurska má ty občas hitboxy, aby člověk byl, no. Ale to má každý killer. Podívej se třeba na Freddyho. Tak, jdeme udělat nějaký genoš. Ale tamhle je ta kytka, už ji vidím. Jo, tak si ji rozeber, jestli můžeš. Ty vole, já si umrem. Po mně to nechápem. No. Perfekt. Hák. Dělám v mainu. Ale ta sem půjde určitě.
To je mrcha, ona mě to nenechá ani dočelat. Double heal. Aspoň to jede, ne? Takhle. Jak se má to? Má? Nechci si vyplácat light? Ano. Kosti. Kostičky. Tak si zkus pamatovat, kde byli, protože my nevíme vůbec, kde jste teď s tou norskou. No kolik jste ničili těch kostí? Já jsem ničila nějaký nebo ne? Já ani nevím normálně, já jsem asi úplně blbá. Kostičky ničila začnat minimálně jedny. Já vůbec nevím upřímně. Jo, ničila se v kostce. Jo, takže jedny na začátku teda. Jsem preč? Já jsem zničil troje. Tohle jedny kosti zbývají. A se někde healnu. Já jsem počkal na bodu tam píče. To je fakt mrcha, ty ve. A koukám, že mi V napíše, že je aktualizace na Apexu, takže lidi, kdo máte Apex, aktualizace. A je tam nový event. Jdu dovnitř. To dodělat. Tady dáme hýl. Mám poslední kosti, takže jsme v pohodě. Paráda, takže no-no-et. Ona jako hlídá ten gen, no, vevnitř. Trošičku zalagovaná. Proto je se dovnitř. Zase po Reefovi, ty vole, ten už byl, ty vole, dvakrát. Ne, ty vole. Svině, pojď. Nelehni. Já nevím ani co dělám, prostě utíkám. A oh, už. Já nevěděla co dělám. No, potřebujeme sundavačky tady. A pak zvedačky tamhle vevnitř. Stihl to? Stihli jste to? Před druhou fází? Dobrý, dobrý. To je takový momentálně asi nejdůležitější. Brzdíme, brzdíme ho. Ještě tam chyba ten třetí? Ne. Skoro ty vole, furt po mně. Čekně, ani hit? Či, o který to mluvil? Šurak, vole. No, sorry. Jsi nečekala ty svině, viď? Jedna. Ale to ona to fakt nečekala. Protože ona, já jsem stála v paletě, portla se na mě a ona nečekala, že rychle přejdu na druhou stranu a hodím jí tu paletu na hlavu. Ona myslela, že zůstanu na té straně, že jo? To je rank 2. Ok. Vyňa jedna. Thank you.
Tak přeblinkla holka. Vím, že to teď, všichni jsme zraněný. Já vidím bednu, zkusím otevřít, jestli tam nebude lékárna. Vlastně jsi mi přivedl. Je, promiň, tak já jsem tě tam neviděl. Až tak pojď, já se když tak zvednu. No já jsem koukala, Domčo, no, že si zapl fazole. Já jsem říkal, že potom však pustím. No, ty hitboxy tvoje, děvče. Sekla tebe, no. No teď jo, ona vlastně během toho ušportění dokonce švihá, ty vole, já to nechápu. Mevá se portila a v tom portu mě švihne, ty vole, když se ještě jakoby portí, nebo já nevím. A to je v prdeli, ty jo, furt zraněný, ty vole, teďko nekonečný healování, že jo, protože je slopina, protože dying, protože ta natka. Nevím, jestli jako vás někoho nahání, nebo... Já pro tebe hned půjdu. Já se ptám jenom. Nemám jak vyléčit. Bacha, ono už sem jde. Mhm. To je jedna. Já jsem mrtvý, najdi si hečku. Já se dím, že rovnou zvedala. No. No. Čo je za perk? Že má Sunny a ruka. Ruka? Ten gar? No, čo máš půlku? No to je prostě, když ležím třeba na zemi a zvedu se přes Unbreakable už mi někdo zvedne na zemi. No teď jo, já se neumí portit celou hru a teď se portne. Svině špinavá prašivá, vole. Jak na osmole ještě jde. Úplně takový výsměch, ne? Jakože hele, tady, tady. Já i takhle vedle heče. Ale já jsem tam skoro byla už u heče, já jsem to teda asi ho nevšimla ani přede mnou, jo, ale... A mě právě se portla přímo na mě, no, že jakoby mě jebla. Vidíš, ale kdybych se nehýlovala a šla hledat heč ve chvíli, když si říkal... No i když vlastně ona by se na mě portla, protože věděla, kde jsem. Že měla... Barbecue. Tato už musí? Cože? To prostřídala. Ono už musí?
Já teďko nevím, co jsi to, jo. Ale jsi to prostřídala. O, dobře, dobře. Tak Soníčku, jestli jsi ještě tady, tak klidně můžeš nas. Ale v chatu je, tak počkám. Kdyby ne Soníček, tak třeba ten občák měl původně jít, ale neměl volný počítač, tak uvidíme. Dáme chvíli. Já si začím věci. Offeringy, hm. Máme hodně. Třeba těch pár flat pointů hodit do dvajtíka. Já jsem šel někdy customky. To mě nikdy nebavily customky, tyjo. Nevím proč, ale mě to prostě nebaví, jo. My to bugovali s kamošmi, že to bylo prostě viac killerů. To dřív prej šlo, ale teďka už to prej nepůjde. No už by to nemělo jako to, říct. Tak to se dalo čekat. Já jsem koukala právě na videa, no. Jak se tam bugly třeba Legionové a tak. Byla docela zábava, no. Soníček se neozývá. Domča taky ne. Já dnes ne, mám tu návštěvu, tak se věnuji a chvilkama koukám na stream. Jo takhle, my jsme to pochopili asi špatně, jakože půjdeš. Tak Domčo, nástup. Napadím, tak se mějte. Jasný, a díky za hry, ahoj. Ahoj. Windows. Já ten light nedostanu prostě. Ne a ne a ne. A ještě ošklivý bloodweby. Poslední? Jo. Ok. Dáme zatím ready, já jsem Domčovi napsala. No počkej, on už píše zase, že jde. A už jde, tak už to zapíná, tak dáme tu chvilku. A já nevím, co mám brát za ty itemy. Až se to načte. Budeme zase čtyři na jednu hru, pak bude líp. A Domča už je tady. Cześć. Jej. Pa. Tak. Cześć.
Ahara React. Já se napomínám, že to je naopak. Tak ještě jednou. To je naopak. No jo, mě se to taky takhle plete, no. Já ještě, sorry. A on jak přišel domča, tak ono se to zase vyresetovalo, veď, jakoby, že musí dát tady znovu. Nemám nic jiného, jen kluč. No, mori, incoming. Ty poleduje s tím klíčem. A ten klíč se vem pak na poslední chvíli. Nápadně. Až bude poslední 10 vteřin. No, to se pak přesvědčí, protože takhle tě vytunelí akorát. No to nejenom jeho, že jo? To rozchytá no. Celý tým, to ten klíč. Musíš vždycky nenápadně, víš, jako. A posledních 10 vteřin, bum ho tam. A měl by nestihl přeházet perky. No, to taky. Třeba Franklina, no, že jo, si tam hodí. Máš killer výhodu, albo? S čím? Když mám klíč. No, nemá výhodu, ale přehází si perky a udělá všechno pro to, aby tě zničil, že jo? Plus teda samozřejmě i nás ostatní, jo? On nepůjde jenom do tebe. Ale prostě dostaneme tunel úplně všichni behrá prostě toxicky za ten klíč. Oni jsou to prostě prasata. Minule taky někdo. Ať schovám klíč, ne? Říkám, ježíš, tak klíč, jak killer nic. On vezme mori, no. Samozřejmě, boom, mori, vole. Jak viděl klíč v lobby, okamžitě ho tam prdnul. Mori už teďka není taková škoda, teď to je na potřetí, že jo? Že si ušetří cestu k háku. Jako jo, no. Ale tak zase si může vzít třeba Noetko a takovýhle prasárny, že jo? No to jo, no. Ale naschvál. Ale když jsem hrával, tak ti dal mori vlastně po prvním pověšení, že jo? To bylo právě nejvíc toxický, když on tě sundá někdo a on tě prostě vytunelí jenom, no, aby tě rovnou zabil. Tak, no. Mě to strašně oslabovalo tým. Mhm. Je právě lepší jakoby neprovokovat. A i když oni jsou ty killery toxický, tak. A jsou to prostě toxický svině. Může si vzít člověk, co chce. Je to třeba jako killera strašně potěší, když zničím takhle toxický tým. Jako kolikrát to vyprovokujou lidi, no. Že prostě třeba T-back, blik. No, a pak je zlej na všechny, že jo? Proto já to nedělám, ale já se snažím hrát normálně prostě. T-back mě vytočí, blikání mě brutálně táčí hned ano. Na začátku hry. Já bejt killer, tak dostane tu dal okamžitě ten člověk. A vytáčí mě i když dostanu... Hedon je taky toxický. Ani mě nesere tak paleta, to je takový prostě normální, ale ten hedon je takový trošku toxický, yeah. No. Taky mě sere. Neříkám, když mi ho dá jednou, jak si řeknu, jo, budiš, ale jak ho dostanu po druhý, po třetí, tak už to jede, ty vado. Já jakoby nejsem toxický killer, já se snažím hrát férově, ale jakmile na mě dělají blik a T-back, tak dostávají tunel, a nebo když gen rushujou, že já nestihnu dát ani jeden hook a už udělají 2-3 geny, tak dostanou prostě taky tunel a camp. Prostě, protože jakoby ten Gedraž je taky trošku toxic, no. Ale jak kdy, záleží podle situace samozřejmě, že jo, není to jako podmínka. Ale většinou jako za T-back a blikání dávám tunel, prostě. No většinou, když právě tady toho blikače sundáš na začátku, hnedka opravu na začátku, tak on je schopnej prostě, že ho ani nesebereš a on se ti líbne, že jo. Mhm. Lívne, nebo ti prostě sere celou hru a oni ti ostatní udělají mezi tím generátory, mezi tím, co on tě tam prostě. No tak pak, když vyhrávám a to, tak ho nechám ležet na zemi a nechám ho vykrvácet, že jo, si nezahraje vůbec už. Ale to mě vždycky nejvíc dostává, že ty nejvíc toxický na ty killery, co jsou prostě. Dostanou ty vado na zem a oni to lívnou, ne? Tak toxický chceš bejt, ale když tě killer dostane, tak to lívneš, no, tak... Killer to lívnul.
Co jsme udělali špatného? Jenom stojí ve na místě? A to ani nebyl klíč? Klíčky, že jo? To ještě neví, že bude mít klíč ve hře. To neví, že já mám šedej. Já mám jenom šedivej, který mi bude eliminovat skillchecky, protože já to na ty skillchecky jakoby většinou nepotřebuju, se dá říct, jako málo kdy se stane, že ho prostě misnu. Většinou to misnu kvůli tomu, že čumím do chatu, jo, já čumím do chatu, no tak ho misnu, no, ale tak zase nechci nechat lidi čekat jako celou hru, jako než si to půjdu přečíst, že jo, takže se mi to prostě stane, že mi to bouchne, no. A jelikož to s tím, že jo. Jo, to taky. Zákonitě já opouštím gen, boom, skillcheck. Jo, to je jak na schvál, no, tohle to. Přesně to samý. Minule jsem chtěla tapnout generátor, nebo jakoby jí ho dělat, jenomže snad za mnou šel killer. On měl overcharge, ne? No a jak jsem se rozeběhla, ne, tak asi po 5 krokách teprve jako bouchnul ten gen, ne, už byla 5 kroků od toho, ne, než jakoby najednou mi běžela ta animace při tom utíkání, ne, jak by tam běží ten overcharge. Kam ty vado, what the fuck? Stane se, no. Jo, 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 je z toho klip, Domčo, to je pravda, to je pravda. Je tam klip, no. Já jsem neviděl včerejší hru, já jsem tam healovala, já jsem utíkala stylem, že jakoby jak se houpeš ze strany na stranu a děláš těma rukama, jakoby že healuješ, ne, no, já jsem takhle utíkala, protože se mi to takhle buglo. Až pak, když jsem jakoby začala healovat opravdu někoho znova, tak to tak... Nebo zmizelo to pryč teda. Co to bude, až to bude za killera? Bude to Myško Papa. No a... Ale Myško Papa zní dobře. Myško Papa. Na, tak tu mapu na, fuj. Fuj je to. Ano, přesně tak. Akorát, že já neflušu, no. Ozvukový efekt. No to doufám, že jsi tam deplival někde na zem u počítače. Ne. To bych ti řekla, že jsi čuně. Dobré. Ne. Tak já ten item položím nahoře a jdu do basementu teda podívat se do truhličky. Kosti. Žádnej teror, to je nějaký divný. Já jsem taky vždycky taková neklidná. A žlutá lékárnička. Míša nebo... Ghostface, je to Ghostface. Ghostface, Ghostface. Nad basementem je tu box šedý. Nahoře je klipka. Nahoře je klipka. Co tam je? Tak vytíná, co se dá zničit. Já jsem se staknul. Jo. Čo robím? No už ji vidím, takže ty jsi tady taky procházel před chvílí. Já jdu nekoupal. Já jako s ní. Slepá ulička. Výborně. Tema. Tema. Ghost Papa, no. Já korupt. Nebo Killing teda. Ne. Proč měl vždy to, čo jsem? Jo, Killing. Vždy. Prostě já furt prvý umírám. Nebo si převzal moji roli. Však to je jedno, ale aj tak prostě. Vždy musí skill po mně. Mik. Aha. Já jdu pokračovat ten gen. Takže v prdeli jeden perk, v prdeli možný druhý perk. Jako já sám udělat dvě strany. Danke. Čekat. Vyměním a prostě vezmu zpátky. To je rychlejší. Ok, genna. Že tady je zbytek v tom boxu.
jsem ho viděl. Mě nahání, jo. Já tu nemám okno. Taky Ignar. Taky Ignar. On tam je vyprt. Že se tam někde ztratil a začal hledka po mně. Ale mi snulá, otočil to někde. On šel po mně vlastně celou dobu, no, ale... No on šel po tobě a ty ses mi to nějak zdychla a já stál zatím. Všechno podobně. Ty ves celku. Já vás vidím. Já jsem viděl, jak se dává do stolku. Já tady mám tu kytku. Aha, já se ho slyším, mojí. A on je celý se za mnou. A kde jsi nahoře nebo dole? Aha. Jsem rád, že jsi spadnul ke mně. Než tak budu reči, mama. Jsem zabral hit. Jde po mně. To je všetko, čo ťa spozomňal a to je čo. No tak kde je ten gen, kurva? Aha, to je slepa. Jsem rád, že jsem. O, prhlo. Týpek ujel na zájemce. Ne, paní. Čepa! No jo, já jsem ti dala předtím paletu na hlavu, veď mi to chceš vrátit. A zkusím ten generátor opravit. Pragej. Je mi v patách. Je ve stolku. Stolku je u Genu. To je Gen, vidím. Je nahoře. Mhm. Já vím. Ani. Je Gen bez achu opravený. Aha. Dobra, že zase sep. Stíhám, prosím. Je po někom? Po mně. No. Počkej, demonko. Ok, jdem. Čas, šel dolo. Skákal dolo. K tomu genu přímo. Jej. Jej. Se vrací. Jde ve stolku, bude. Ve stolku, ať. Já vidím. Aha. Wow. Vyško nevyšla to se. Jak se prostě otočil, frajer. Jak se otočil, přímo na mě. Jsi zamil? Jste dole nebo nahoře? Nahoře. Já dole. A až tě pustí, tak řekni, já tady zraněná dělám gen. To je gen. Aha. Dobrá paleta. Jsem rád, že jsem si tu paletu hodil před sebe. Ještě nevím, tý bag bude. Je nás asi. Jsme parťáci. Menčerta. By nemal dojsť. Šel za mě někde. Šel za mě. Jo. Ten bude po mně asi. Já to dodělám to prostě. Tam kdo sundat? To je teda jsem mal lag. Jde po demonce asi. Bude mít gen opravený. Tak prosím rychle, já mám adrenalin. Dobré.
Jenom čo? Tady je. Jo, what? Však. Kudy se tam leze? Ne, on má dvojku. Ne. Položím za teba život. No, tu máš na kejto otvoriť. No. Chci pýt vám trošku medkit. Dám úkol na medkit, vím, že je potřebovat. Zrovna by potřeboval celý, to dám charge. Úplně. No, Demonka, kde jsi? Nevím, či robím dobrou 360. No. Demonka! Vrtu, poza mňa. Pej sem ty debile. Já to slyším, Dior. On tě chaseuje nebo jo? Jo. Aha. Je ta druhá brána. Na druhé straně, tady, proti tady k ty. Já jsem ji nezrobil, to jsem bránu to bytěl. A ten Ghostface. Co robí? Já jdu odevřít i tu druhou teda. Pích. Užitě. Já jsem tu, bro. No. Co robíš? Nenechte se všichni najebat. No tak já jdem preč. Já bych sem šel zdrhnout už. Co tam děláte? Kde jste? My jsme tady teabagovali spolu s Ghostem. Jo, to pojíkejte. Já vám pojíkejte zatím. Mám to už otvoriť? Já jsem gejte. A nesu jak dáreče. Nesu dárek. Dobré. Dobrou chuť ještě. Zatmově potřebuju ten medky, doufám teda. Ale mu kol, že jsem potřeboval medky. Co jsem to... Ahoj, prdím. Au. Tak prej nevypotřebuju. Že se dojde do healu. Jo, kreslím. Já budu večer hit aspoň. Hit. Mm-hmm. Yeah. Jsi šla demonka. Trpa. Co dělá jí demonka? Já mu ukázal, ať mě dá na hák. Ale jsem mrtvý na huku, takže já po tebe jdu. Já tě do nese do brány. Co s tebou dělá? No, bude ten čas. Ať se neodplazíme. Tebe, tebe hodí do brány. No, já jsem ukazovala, ať mě dá na hák. A když je takhle kamarádský, tak ať to udělá, ne? Mě ten kill neposere.
Mně se líbilo, že byl takhle friendly, byla zábava. Tak si ten kill aspoň jeden zaslouží. Co? Achievement jsem dostal. Jo? Protože tam je záchod na tom achievementu. Pet na zrank. Zkoušel asi. 15 to byl. No, vlastně on to ani nepřečte. Ale mě tady to taky dělají survíci, ale když hrajou jakoby celou hru friendly killera, jo, tak mi prostě dělají tohle, že se nechají zabít, že já ho prostě tam mlátím, ať jde do brány a on prostě uteče pryč, vole, a nechá se zabít entitou. Minule jsem toho jednoho ochcala, že jak ho zvedli, že jako by ho začali healovat na zemi, tak se nechal healovat, viď, a jak jsem ho jebla pak, tak, že jsem já noetko, že jo. Tak jsem ho jebla a padnul do té brány, no. Jinak taky utíkal. A pak to možná vzdal, jak už se nechal zvednout. Jde, už jde. Díky. Jasný, za. Taky díky. Jo, peace. Ahoj a dík. Ahoj. Bereme randoma, jo? Budeme mít randoma, no. To podívám, starý je na ní. Jenom Rolísek je online, ale ona si pravděpodobně teďko streamuje, takže bude hrát killery, nebo bude hrát jakoby s lidma. Tak budeme mít jednoho randoma. Já jsem vlastně zjíčela. Pardon, že zdržuji. Já jsem si vzal zase kytku, už třetí za sebou. Já jsem tam tu kytku viděla na The Game. Knedlíke. Aston killer 10 times. To se randa. Jsem plnil s randomákama ten challenge, jak mám sundat 4 lidi za jednu hodu, ne? Za jo, save hook, jakoby, nebo víš, jako save. To bylo normálně nadlidský úsilí, jako. Mm-hmm. Já jsem vždycky sundal 3 a vždycky mi to někdo vyžral, prostě. Jo, jo, jo. To tak nešlo. No, no, jakoby s týmem se dohodneš, řekneš, hele, já mám tu challenge, tak jdu sundavat, že jo, ale... No. S randomama se prostě nedohodneš, no, že ten úkol máš. No snad 10 her jsem to dělal, než se mi to povedlo. Jo, taky jsem nějakou challenge, tyjo, teďko nevím kterou, ale dělala jsem taky dlouho jednu challenge a nevím teďko kterou. Já se skočím udělat čerstvý pití.
Jsem zpět, koukám, že nám to ještě nenašlo meč, tyjo. Pak je večer. Sakra. Každopádně dám poslední hru dvě, ono bude hotové jídlo, takže půjdu papat. Pak zase ještě asi půjdu hrát, ale nevím kdy. Půjdu vždycky. Tady do rána. No to jo, ono spíš záleží v kolik začnu, protože včera jsem začala hrát, ale nikdo nešel, takže jsem hrála sama s randomákama, pak jsem dala asi dvě nebo tři hry killera a pak jsem končila, no. Ne, budu tak do půlnoci do jedný. Jo. No. A když tak, když bych šla hrát, tak stačí napsat, protože místo určitě bude. Jestli takhle, jestli půjdu hrát detko. Nevím, jestli nepůjdu hrát Apex, když je tam nový event, ale ještě nevím. Ale už by to mohlo najít ten meč, ty vado, to trvá strašně dlouho. Já vím, že to trvá dlouho večer, ale padlo mi, že v půl desátý už to začne být. Ale stačí remcat a už to jede. No teď už to bude zase těžký. Asi jo, no, záleží jakoby random, no, jaký bude mít rank. A tak pravděpodobně by ho to mělo dát nějak k nám, ale těžko říct, že jo. Bude mít podobnej červený určitě. Killer bude jednička. No. To je taky možný. No ty já hraju furt s jedničkama s killerama tady na tom ranku. To už je pak jedno. Po ty čtyřky si myslím, že už to je jedno, že už to nějak neřeštějí. To asi jo. Ona i pětka ti zahraje jako jednička, veď. Kolikrát potkáš i jako hodně jako špatný rank, třeba 15, 16, 17 a hrajou dobře, protože to asi dlouho nehráli, že jo, tak prostě derankuje, no. No určitě, no. Jak jsem to dva roky nehrál, jak jsem začínal s 20 a to bylo úplně trapný jako s těma killerama hrát. No to byli takový chudáci, co? Jako, to prostě s tím si se mohla honit celou hru, že jo? Ale to byl noet, no, jakoby celou hru, ne? Noetko, po každý teda, každou hru prostě. Že oni většinou na těch rankách mají to noetko furt, jako. Tady ty špatný ranky, jakoby, nebo horší ranky. No já spíš, co jsme takhle, jakoby, co jsem takhle hrál z ty dvacítky, tak se k tomu nikdy ani nedostal. Jo, takhle. Jako vůbec skoro nevěšel na háky. Ty vole, už zase. Už zase. No to není možný, to už je po třetí. Ach jo. Včera jsem měla furt Larryho Memorial a teďko budu mít furt tuhle srajdu. No, zase, když jsem hrál s Brunou, tak nám to furt házelo zase tu farmu, že jo, furt dokola. On mě nahání, je to zase Ghostface. Vážně? Ano. Je to kvítka nahoře. Ale tenhle bude lepší určitě než tamten. Má rojno. Že asi bude. Už ho vidím. No já jsem nestihla ani dropnout paletu a to jsem to mačkala. Má slopinu. Mi dal takovej nenápadnej týbek, tyjo, není to ten samej? On mi dává facecam. Ne, jde pryč, ale doba je stál, tyjo, na místě, ale nic se nehnu. Odešel? Mhm. Je to možný, jakoby, že šel někam za roh, ale odešel, jakoby, viděl jsem, že šel pryč, ale... A bacha, jo, on mě na mé během chaseování stalkoval. Nebo? Jo, nejdřív si udělali tu kytičku. Ona ta kytka trvá docela. Mhm, a tady čekám vevnitř v té místnosti. Co se zlekal? Soníčku, myslím, že přišla. Akorát jsem to ještě zapomněla potvrdit, jakoby, nebo otevřít ten Steam, ale přišla žádost. Kamaráde.
Já mám ruinu, je dole. Ruinu, jo. To napopsal. Zkusíme ten nejdebilnější gen z celé hry tady, z celé mapy. Který koupelka? No. Oh, můžem, je to. Koupelce je hotový. Aha. Aha. Tak to jdem. Tady už ho někdo udělal. S randomáka jsme upravili. S randomákem. S randomákem, jo. Tak Domča už nás tady podvádí s randomákem, aha. Ale tady je další. Já můžu zničit tu rejnu. Počkej, on ještě nenahání. Ajaj. No. Takže pečlivě sledujeme svá záda. Takže se nebude mít undy. Nakopal gen nahoře a svítí, svítí bíle. A teď nevím, jestli to není ten perk od Zariny. Nebo od koho, nebo od... Nancy nebo Zarina mají ten něco, že ti svítí ten generátor. To je po mně. On má označenýho jednoho a jde po tobě, když jsi zraněnej, ačkoliv tam toho může dát na jeden hit dolů stejně, no, tak. Logika, no. Taky jsi byl na hit, stejně. No to jo, že jo, ale tam ten byl na hit, ale kdyby ho pak potkal, tak je na dva hity. Zatímco, kdyby nechal tebe, tak je jeden zraněnej a jeden jde na hák, že jo, takže by bylo furt o to zranění navíc, že jo. Je nahoře. Čauky, brumba. Přišel jsi se na nás podívat, jo? Ty kokot, ty vole. Prdele, to se lekla. Já tady nemám kam utíct. Někdo opravuje, to bylo asi. Domě, jde tě někdo sundat, nebo ne? Randomá kupuji. To je nějaký akční, ten random. Ale Ghostfed bych ji taky asi. Nahání furt. Mě nahání opět. Aha. Tady zase klamca, tady je ta paleta. Pojď za rohem ještě. Ten jde po mně. Tady ho, tady to nepovesíš. Už jsem v polovině. On tady bude mít určitě další, no má tady hned další. Ty vado, škoda, skoro to bylo, no. Reveal, dostal. Ty hajzle. Jo, jde za tebou nahoru. Tady není paleta, tady není nic. Na jednom úseku je palet jak nasráno a pak seš v úseku, kde není vůbec, ale vůbec nic. Aha. A tam bude díky za hák, jde po mně. Já se hodím radši heal z lékárnu. Tak mě stalkuješ, jsem slyšel. A, tady je slepa. Mimo. Random sundal z háku, nevěřím. Nejde po mně? A jde. No, hledám nějaký gen. Jo, jde po mně. Jasně. A nevidím žádný gen. A nastalkoval. Jsem tady. Moje. Moje body.
Nevím, kde je nějaký gent. Je. Toho randomák, tak kde je Monka, že jo? No počkej, ty děláš ten úkol teď? Co? Ne, nedělám. Tady nic. Kam běžíte, tady není gen. Není, ale třeba rovně. Dole za Brian nemohla najít žádnej. Já jsem tam dole právě rozdělal nějakej. Ve dvou jsme byli tam, s někým na genu. Jak ti tam rozebral ten hák někdo, tak tam jsem kousek od toho dělal gen. Jenomže kde to bylo? No, kde to bylo? Koho to bylo? Ty není hotový už, jo? Tady je i ta Cheryl, takže... Tady nebude, tady už je ten. Tolku je. Megan. Nevím, ale stalkoval mě, takže se bojím, že jak mě najde, tak bude. A Sunny už je taky stalkovej. Vidím Ghostface. Já nevidím generátor. Jo. Já tady proti tomu killerovi neumím moc vůbec hrát. Jo, tady je generátor. Podle mě tady... taky. Přímo vedle háku tady je gen. Třeba, že je tak perfektně postaven. Já budu mrtvá. Já budu mrtvá. Tady je taky gen nahoře. Taky dělám gen. Tak tunelí. Normálně si mě našel na férovku. No ten veme i mě teď. Já se když tak zvednu, když vezme tebe. On mě veme, to jasný. Já už jsem mrtvá. To víš, že jo. Budu spektit randomku, kdyby našla heč. No, ale jde po ní. A randomák nás přežil. Byl vůbec na háku? Nevím. Že si nepamatuju. No. Ale Domča má heč hned za sebou. Jaký heč? Do tebou je heč. Já tam jo. To vidím. Ani pojď si k tomu oba to kempit. No je poprvé random na háku. Mhm. Jsou schody nahoru. Tohle jsi to pustí, nebo jsi to namít? Tam je někde hečka u něj? Mhm. Přímo u něj, u toho háku. Ty běžel špatně. Ale i takhle to jde. Ty
Zmrt, ty vole. Kdyby to pustil trochu dřív, ten random, no. A on tě nechá. To se divím, ty vole. Jsem čekal, že to bude hajzl, vole, zaklopne to. Každopádně já teda končím. Už je hotový papání. Takže se půjdu napapat. Jednička, tak to. Na talíř. Samozřejmě. No. Vrejta. I v minulém riftu, ale byl skin na Vrejta, tak proč to tam cpou znova? Tak jo, každopádně já vám děkuji za hry a asi večer budu hrát znova, nevím na 100%, jestli detko. Když tak bych napsala, že jo, na Discordu, jakoby, že půjdu hrát to nebo to. A hlavně v kolik, že jo. Takže se mějte fajn a ahoj. Ahoj. Tak jo, čete, pro dnešek všechno, takže. Děkuju všem, že jste přišli, děkuju za nový follow, za spoustu bytíků, děkuju Brumbo za darovaný sabík pro Wolfíka. A uvidíme se večer, nevím jestli u Detka nebo u té jiné hry, nějaký, třeba u Apexu, já fakt nevím, vůbec nevím, na co budu mít náladu, nevím ani v kolik to bude. Ale na Discordu určitě dám informaci. Ahoj, I am Lori. Tak jo. Tak se mějte hezky a čau čau.